děláš, vole? Jedu, ne, vole. Pojď dolů, ty ptáku. 3, 2, 1. Takže ještě předtím, než se pustíte do videjka, tak si dole zkontrolujte, jestli máte odběr, protože YouTube odhlašuje odběry a teďkon v tuhle chvíli je 30% lidí, kteří sledují moje videa bez toho, aniž by ten odběr měli, tak si to tam jenom zkontrolujte, když tak zaklikněte odebírat a užívejte videjko. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka, tentokrát je tady se mnou Boťa, Davík a Mori. Čau kluci. Ahoj. Mori jako vždy nesklamal a tentokrát by to měl být skill test, takže uvidíme. Vybíral tuhle mapu Check Ninja, takže doufám, že vybral dobře a my se na to jdeme vrhnout. Check Ninja je vlastně taková tvoje máma. No spíš jako můj táta. Ne, to by je jasně, že mám step stream a teď se ti pomstím. Ty vole, za mnou, jak se tam perou, jak se tam perou. Vyfikujce. Oči to ne. Výborně, výborný. To je. No už teď to vidím. Nestrkej do mě. Nebo já nejsem Mori. Já vím, ale... Já jsem hajzl. Tady to bude děsivý. Drifty. Ty vole. Ty vole. To vyšlo ale dobře, vole. Bacha, ta střecha vás může jednoduše schodit, kluci. Ježíš, tohle to... ne, ty p***e. Promiň. Co to je? Ježišmarja. Ne, Boťo! Ne, Boťo! Jeď tahej. Ty debile. Kama p***e, se tam podle mě nikdy nedostanem. Ježíš, já jsem taky dole. Ty vole, ne hoku. Ty dole, to je za ty váha. Ty musíš být rozjetej. Fakt jako rozjetej, protože jinak se tam nemáš prajc než nahoře. No, protože vždycky jedu plný kotel, ale vy mi tam stojíte. Dobré, mám první hoši. Mori tam stál za mnou, nestrkejte do něj, Mori tam stál poctivě teď. Já jsem tam stál poctivě, ale bože, jaj k***. To normálně možná půjde vs, když si stoupnu takhle. Help me, I'm dying. Yes. Mori, stoupni si na kraj a dej vs. Já vím. Yes. Funguje to krásně. Bože, já tě můžu strčit, když to rozjedeš trochu a dáš tam prostě ručku. Nemusíš. Dobrý, paráda. Ty vole, teď jsem měl hoši popředník, jsem nebezpečí, jsem koukal přímo do očí. Jo. Kámo, já už ty skill testy vůbec nedokážu. No právě, už je to jako, my fakt jako jsme zakrněli v tom, jako hrozně, ale. You so bad. My s Boťou jsme nezakrněli. My jsme legendy furt. Vy jedete furt rakety, no, tak to je normálka, že jo. Kam tady bylo strašně pain, kdyby tě někdo narval. Teď už jo, no, tady ke konci. Ty vole. Pojď, ty jsi spadl? Ne, málem. To nevyjel. Ty vole. Ne. Chlapci, tak teď jsem měl jiný stresy, ty na konci. To jsem já si dávám bacha, dobrý. Nice. Chtěl říct, že jestli na to pojedu dvakrát, tak jako by nepojedu. Či budu vkovat. Vy myslíte, že to tohle auto vyjede? Já teď počkám ještě na jednoho, i když Mori mě zase bude stresovat, ale stejně na něj počkám tady. Jo. Ty debile, já hodně jsem mě nakouřil a spadli jsme oba, tak odcházím. Já taky. Odcházím. Vy v tom byli ve dvou. Pěkně, Mori, pěkně. Jedem. Let's go. Ty vole, že to nepůjde vohca. Já jsem to taky dobrý. Chtěl zkusit, ale dal jsi to nebo ne? Ty debile. Já jsem měl celkem turbo rychle. Já jedu radši hoši pomalu, aby se mi nic nestalo. Mori, ty jsi to vochcal? Málem. Ty vole, já jsem teď jenom já tak se otočil, jak jsi letěl. Jak to vochčíš, ukáž? Projedeš tím. I když je to furt to stejný dokola, tak se mi to zdá těžší a těžší, vole. Ty vole, já jsem spadl! Dobrý, jdu to vochcat. Pojď, drž hubu, vole. Ne, já jakože bacha. Ty vole, no to fakt půjde, Mori. Ty trochu víc dozadu ještě. Škoda. Ono to fakt bude vochcat, ale. Už to bylo, mohlo být moje. Já to zvládnu. Boťo, teď jenom řeknu jednu věc. Nebuď p***, prosím. Nevíku, čekám na tebe, chytám tě. Ty vole, no, nevím, Mori, no. Bude hodně jo, těžký to vochcat. Nazdar, Boťo. To hovne. Tohle Boťa není p***. Naposled, ale jo. Mori děkuju. Taky spadnul, ne? Využil jsem jednu příležitost, jo? Boťo, když spadneš, tak máš ještě pokus to zkusit vochcat. Ježiš, proč jdete jak posraný? A proč ty jdeš jak ty vole, Boťo, ty jsi mi ujel. No. Pohodě. Mám to Boťa už tam skoro byl, btb. Tak wow. Ale Mori mě málem sejbl, vole. No mě taky, ale měl to kousek, hochu. Prosím vás, co tady jedete, ty vole. Nice, jsem tam. No ode mě zde byl. Počkáme tady na něj? Nebo až zatím. Nechci zkusit, jak budou paint ty baráky. No ty budou hrozně paint, kámo. Já to budu skákat asi. Ty vole, Mori. Už jsem ti věřil, chvilku. Já taky. A jo, tak to nebude, já jsem strašně, jo. Kuky, toč mi to, vole. Ty vole, padám, počkej, točím tě. Kameruju tě. Tak. To mi neodšvihneš, já pojedu znovu asi. To veleš, ty jsi... Ty nemůžu sráči. Být sprostej, kámo. Doslova furt mi všichni psali, že jsem moc prostej, takže jsem
klid, to je v pohodě. To video, kde jsi byl celou dobu zprostej, nejednou řekne, vole. Nebudu zprostej. Tam jsem nebyl zprostej. No byl jsi jak no ne, tolik ne. To zapadáky, vole. Ti na hlavu, super debil. No, nice, dal jsem to Davíku, jsem u tebe. Počkáme tady na kluky. Zatroubím ti. Ale už jedou taky padáky, kluky, tak dívej. Asi můžeme vyjet. Tady je to driftovací aha, sezóna, vole. Tak chápu. To stíhám. Nestíhám. Já jsem chtěl udělat drift, vole. Halo. Tak to bude. No ono to skoro nejede, to auto. Davíku, pojď se vrátit, ty ťuknout. Už jedu. Dík. A, tě, už to seru. A, tak jo. Já jsem tě zachránil cukry, nebo co? Jo, hrozně. Kámo, dobrý. Ty vole, tohle bude v pohodě, když nespadnu tady u toho checkpointu. Hej, už vím, jak to musíš jet. Já taky, v tom výklenku, v tom, yes. Vnitřkem, že? Jo. Yes. Ty vole, teď už to dávám. Teď mi to krásně vyšlo, hochu, mám to. Mě to taky krásně vyšlo všechno. Yes. Ty vole, co je tady za Nagasaki? Dobrý, to je v pohodě. Hej, mě to nějak vychází, jakoby, co se posere? Kámo, to není ani kde tak těžká kluci? Mapa, jako annoying, vole. Oni nedávají ty padáky. Já je vidím už. Já jsem, ty jsem dal hned na podruhý, to bylo klika. Já se na ně budu koukat chvilku. Že mě nebaví, to byla klika, malu, vole. No tak to ne, kámo. Ojojoj. No to já taky. Oni to prostě od mě nejdou na jistotu, vole, to je pak taky no, nuda, jsou že? To hovna, no. Ty vole, mám to dobrý. Tady jezdíme, vole, na body. Já jsem taky chtěl vskákat, ale to nevyšlo. Jo. No teď kam, hned první jsem skákal. Ne, mori! Dal jsi to? Jo, teď já jsem se bál, že jsem tě schodil. Ty vole, ty čluny. To by si slyšel řef, vole. Nevkudu. Já si myslím, no. Nice. Halo, co to je tady to? Ale nebouchaj náhodou tady ty kužely vždycky. Ne, tyhle ne, to jsou jiný. Aha. Vysvětli ty mé botmy. Oni bouchají takový tam, no? Barevný. No a co? Tam taky, vole. Oni se tam oba zašprajcli. Já to rozbiju. Protože před něma byl nějaký šnek, vole, že jo? Ale ten to dál. Chce se tím rydem mě ťuknout? Já jsem na třetí. Ale... Hej, asi jsem confused, cuky. Jak to? Já tady musím dát ještě. Určitě to má tady, jako no. Nějakou... Pohoda. Jo, to má texturu normálně. Jo, dobrý. To už zná. Ty vole. Ne! Aha, dobrý. Rozjel jsem to tak nějak. Nejvíku, viděl jsi, co se mi stalo? Ne, nevím. Poslední kužel a už jsem letěl. Já jsem tě viděl na posledním kuželu jenom. No a tam mi to sjelo. Cuky? Dráž? Počkej. Se musím soustředit. To je, jak blondýna, když parkuje. Nic proti blondýnám samozřejmě, ale... Nice! Já jsem se tak bál. Když budeš psát tomu ninjovi, tak mu napiši za mě, že k***. Napíšem mu hromadnou zprávu. Jo, klidně. Tak frustrující, nudná. Chudák ninja, ty vole. Náhodou je v pohodě, není to nic těžkýho, no nic jednoduchýho. Ono to, kámo, není těžký, není to... Teď o to šlo, já jsem mu psal, ať vybere něco mezi. Dobrý, ale tak ať nevybírá otravy. Kámo, kdyby měl těžkou, vole, tak zas brežíš, a to je moc těžký, to mě nebaví. No a? Já tak. Vždycky ty cuky. Já nikdy nebrečím, že je to těžký, že mě to nebaví, já to vždycky hraju, vole. Ale furt bych to jel dokola, ale nice. Brečil si u toho. Tady kámo pomalu postupuju, protože... Pozor, cuky, pozor! Krávo, jaký boost! Ne, pozor. Ne, kámo, tohle nenávidím, ty... Cuky, to si děláš prdel, ty taky nemám rád. Ale no. Počkej, tyhle jsou možná nějaký lepší. Trochu. Jo, to je jenom, že se tam vyprdneš. Mně se líbí ten Davy, prej čekám, a když nás viděl ty vole 50 metrů za ním, tak ne, ten musel rychle dát full speed, no, aby... Čak jsem čekal celou dobu. Mori, jak jsem tě tam hodil? Kamarád jsem. Ty vole. Ne, drž se. Počkej, co mám dělat na tom ruském kole? Čekal jsem celou je, dobu. Normálně přes něj, ono má texturu. Ty máš texturu. Má normálně neviditelnou texturu. No, proč nevidím? Asi protože je neviditelná. A proč ti vidím ze spoda, ještě neviditelná? No, protože... Já už jsi měl věc tak 2 hodiny předem, vole. Takže je jenom pole neviditelná. No, jenom na půl. Takže příště... Kdyvíku, já se tady rozjíždím. Jsem tam minule nedolí. A Mori ani nečeká, vidíš Mori, ty jsi sráč. Mám checkpoint. Nice. Já mám tady, budu říkat, jaký tady máte cestu. Ne, spadnul jsem. Au! A Davík mě ještě přidal. Sorry, to bylo... Ale jak ty se srovnal? Ty jsi jiný chuligán. Nekrač si to hlavně. Jo. Počkej, Vojťa spadnul? Ne. Co se ale stalo? Je mi na blití, když vidím, jak je to dlouhý. Co je dlouhý? Jo, opa. Ještě jako checkpointu, jo, kolik je. Tak oni na checkpointy. To je pohoda, ne? Já už jsem, kámo, v půlce. Ty vole. Já a tak teď to je v pohodě, no. Teď to už je takový jako rychlejší. Aha, ty vole, já jsem na 30. checkpointu. Tak teď jsem jedno taky zle, ty vole. Boom. To padlo stejně. Jo. Hele, tady je ta, ne? Jo, tady je někde ta Bahama, že jo?
To si pamatuju ještě z RPčka, tamhle vlevo nahoře. Jo. Bahamas Mamas. Ahoj, kluci, ahoj. Kde seš, Mori? Většinou Bahamu vlastně už vždycky největší, vole, mafiáni nebo k***. Tam děláš, vole? Jedu, ne, vole. Pojď dolů, ty ptáku. Nejdu dolů, nech mě bang. Slez dolů. Pojď ty nahoru. Ve chudáka Boťu jsme nechali někde vzadu, no. Tam chytá rapli, chytá rapli. Kde byl to ta mapa, vole? Ty vole. A co, jako tady? Je to vyjeď, lol. Vyjedeš? Yes, vyjedeš. Hej, Víku. No? Jste to vy? Ne, vole! Tak je to... No, ono to tam vyskočíš, Davíku, víš? Jenom, že já jsem to vyskočil a v tu chvíli mě Mori normálně štibnul. To není pravda. Já potřebuji, ať do mě někdo narazí. Chci záznam. Pokud neuvidím záznam, tak to... Uvidíš to ve videu, neboj se. To vy? Ne, vole! Nedávej tam něco jiného. Ne, Hydro, nedávej tam nic jiného. Dám ti za to peníze. Víš, jak tě štve? Kolik mu dáš? Já jsem homovi nabít 5 kilo předtím. Dobře, dám mu... Dvě flašky vodky. Dvě flašky, ty vole, nevím, jestli pije vodku. Dobře, whisky. Ký, ale... Jemu zelenou. Jemu zelenou. Ty vole, to by se zabil chudák ještě potom. By si, ale měl by rovnou vyčištěný zuby. To by měl, vole, na 5 let dopředu. Kámo, co jsem chodil na nějaký akce, tak jsem viděl, že chlastají ty zelenou ve velkým, skoro všichni. Jo. Ale to jsou pro, kámo, tak tobě je 16, tvoje zježiště dítě, jo, je mi 16. Oni tam prostě vezmou tu ústní vodu a prokloktaj a podělej, jsou vyralí. Zelená, stezka. Jo, no Božko, zelená, nejlepší, kámo. Popij ti litra, dal jsem to, dobrý. Dal jsem to a teď tu rekes. Ty si představ, že tady ty vole s náma, že tady na nás kouká nějaký milovník zelený, který jako... Ne, asi a teď nás úplně zhejtí, takže ty prostě kokos, to... co máte proti zelený? Nebo prostě taky to 16-letý děcko, víš co, prostě, jo, tak dneska se nebo žrat, koupíme zelenou. A Mori to kloktá před spaním, ty vole. Pokud máte listery, tak i listery nesmější, vole. Sorry, ale doopravdy je, vole. Si představím jenom Mori, jak to kloktá prostě. Děcko. I Mori, ty si ale hodně ujel. Kámo, tady je jenom rovně prostě, když tady nic není. Dobře, takže můžu jít do cíle. Je, kámo, chápeš? Ne. Tam ještě něco je? Jo. Do hajzlu. A už jsem si říkal, že zas nebudu DNF, ty vole, no. Tak nic, no. Zkusil to jsem to. Vypadá to nebezpečně, cuky. Tak DNFko už svítí, protože Davík je za mnou. Boťa taky, ty vole. Se nebezpečně přibližuju. Tak jsi před ním teda, co? Jo, jsi snad přede mnou nebo co? No. Ty nebezpečně blízko je 0,5 kilometru, ty Kámo, já už to tam vidím, tam jsou další koláče nějaký. Ještě tam týpeček napíše, užij si tohle auto prostě do popisku. Jo, mapy. No. Nebyl. No, žiju, debile. Ať si užije kulku mezi očima. Žiju, a ty se na mě budeš koukat, jak se ho užívám. Kulky bro. Mezi očima? Boť já tomu budeš dávat ty, nebo? Fuj mě zle. Tak Boťa řekl, ať si užije kulky mezi očima. Kulku? Jo, jednu jenom máš, jo, nebo? No, druhou mu nedám. Já jsem se tady zasek, dobrý, už jedu. Ne, Boťo! Počkej, Boťa už dojel. Ale proč nejdeš vypnout cukyho do p***y? Proč by mě vypínal? No, to jsou ty DCS-kový hráči, Boťo. Kámo, vy jste fakt hochu normálně, já nevím. Tady bych věděl, tak tě sundám, Davíku. Ale co? To vážně, kámo, já se spadl dolů. Jo, já jsem se vypl, abyste to neměli takto, abyste si nemuseli nadávat. Tak na začátku, ale jenom jednou, tak je to dobrý, vole. Zapomněl, co byl na začátku, jak to dlouhý a otravný. No, tak to vzpomeneš, vole, za chvilku si na to vzpomeneš zase na ten začátek. Tak, ty vole, dobrý. Řekneš si, ty vole, že už nikdy v životě nechceš. Nikdy a potom, víc. A potom prostě vytáhneš ten péro, vole, a znovu pojedeš. Ale nechci vytahovat. A říká, a můžu ti tady... Ty vole, já jsem to znova posral, vole! Já... To bude výborně, ale... Až jako, že to dám, tak mi tam normálně zajďte. Tam dejte to naskriptovaný, ať to nestihnu. Jaký to je. Hochu, já tam... Nebojí. Pan ho schodil? Ne, to nemůže dát? Ty jsi taký trubky, ono to jako fakt se blbě skáče. Aha. On spadl u poslední předtím. No tak já teď spadl taky u poslední, že jo? Mori? Nemluv na mě, ty to... Odřutilák, vole. Ale jak jste dali tohle, vole, já jestli na tom spadnu naposled to... a po poslední. No prostě lol. Je to ale... Dobrý. Hej, Divíku, dáme jiný DNFko. Odřutilák? Tak čum pospátku. Já jsem to nevyjel. Jo, počkej, oni nám jdou dát DNFko, Boťo, bojuj. Aha, Boťa vkuje, vole. Jeď! Dělej, Boťo, to stihnem.
Poťa apkuje, Poťa opravdu apkuje. Kámo, co se mi to stalo? Pak jsi fakt boj. Kámo, ono to neodpočítává. Už to bude odpočítávat. Člověk to dá motivaci. Ale já to dám, hochu, já to dám, sleduj. Kolik tam je? Tam je poslední checkpoint a pak už jedu to? Kde seš? Ne. Dobrý, to zvládám, sleduj. 12, no to nesíháš. To se stalo Boťovi. Tak už chápu, proč odešel. Já jsem chtěl zaparkovat tady v té popelnici, tam jsem se nedostal. No nic, dámy a pánové, já doufám, že se vám video líbilo, samozřejmě pokud se vám líbilo, tak dejte like, odběr, koment, budu moc rád, samozřejmě kluky máte v titlu a důležitý je, mějte se krásně, čus! Ha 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 ha